Vždycky nejhorší ten začátek, než se někdo připojí, jak člověk čumí do toho telefonu a doufá, že se někdo připojí. Prosím vás, já jsem dělám tátovi koláč lomeno dort k narozeninám, tak jsem si na vás vzpomněla, že přece nebudu péct sama. Takže dělám můj oblíbený drobenkový koláč s tvarohem. Protože miluji tvaroh a miluji drobenku. Takže teďka už jsem si, vzhledem tomu, že jsem si na vás vzpomněla až po tom, co jsem udělala drobenku, tak tu už mám hotovou, díky bohu, a tak to je stejně trošku voser, takže to tady furt ještě trošku mačkám. Takže kdyby někdo náhodou chtěl, tak na drobenku, je to prostě klasická drobenka, je to hrnek polohrubé mouky, půl hrnku moučkového cukru, půl prášku do pečiva a 100 gramů másla. To hezky, pěkně, prej, tak na co zapomenete tentokrát. Všimli jste si, že jsem to teďka vyjmenovala jako z patra. Jo, ale docela progres. Každopádně vytvoříme si takovouhle krásnou drobenku a větší část, tak 2/3, nasypeme do dortové formy do spod a zbytek si necháme navrch. Je, od koho máš tenhle skvělý recept? Mi píše kamarádka, která mi ho dala. Zdravím Luci Maškovou. Děkuju, Luco, je to můj oblíbený recept. Takže... Protože já jsem furt přemýšlela, co bych... Já jsem chtěla udělat cheesecake původně tátovi, jenomže my máme oslavu dneska. A... Super účestno. Pardon, já jsem jako vlastně se úplně nepřipravila na to, že budu... že budu vysílat živě. Takže... Já si musím umýt hlavu a osprchovat se a všecko možný. Manžel právě teďka si vzal dítě do kočáru, aby se měla klid na pečení, hodnej, zlatej, zlatej, takže tak. Kde máš malinkou? Teď zrovna, ano, ano. Teď zrovna jsem to říkala, že šel manžel s ní do kočáru, abych já mohla v klidu upéct, protože by, má teďka čas snad spánku, tak vyrazili spolu do kočáru, protože můj muž potřebuje vyřizovat nějaký telefony, tak říkal, že si ji vezme a bude doufat, že bude spínkat. Aspoň nějaký rozptýlení, sedím doma se zlomenou klíční kostí a naraženým kolenem. Ajajajajajaj, co jste to vyváděli? Vyváděla. Mně se líbí účes, nech si ho na večer. Děkuju, Tereska. To je rozpadlé hovno na hlavě. Ještě nejlepší jsou ty vlásky okolo. Já mám totiž úplně příšerně mastnou hlavu, takže... Tak, že já mám vždycky tendenci si ty drobenky jako nechat trošku víc potom navrch. Ono je fakt důležitý, aby i ve spod, i nahoře byla jako dostatečná vrstva. Takže samozřejmě není problém si tu drobenku když tak dodělat, ale to nikdy nevíte, jestli vám to bude stačit, že? No, takže tak prostě to, jsem to nějak rozdělila. Jela jsem na koloběžce. Bacha na ty koloběžky. Prosím vás, já si... já mám totiž takový tílko, pod kterým nemám podprsenku, protože jsem jaksi nepočítala s tím, že budu vysílat živě, tak musím opatrně tady, když si vejít ruce, aby mi něco někde nevylezlo. Tak. Tak, nemám úplně jako... Já bych si jako to nějak to, nebo si dojdu, no, asi je to jedno. Bazárek se svým oblečením, Ježkovi oči, to asi ne, ale teďka jsem se domluvala s Andrejem Polákem, svým kolegou, hercem, úžasným člověkem,
který má... Dobrý den, kozive, no to bych právě nerada. který má second hand svůj a domluvala jsem se s ním, že bych mu tam něco věnovala, takže možná to bude. Ahoj, promiň, budu končit, jsem ve škole. Vy můžete sledovat živý vysílání ve škole? To snad ne. Normálně já jsem asi důchodce už. Páťo, co jste dávali malinké k jednomu roku? Dej inspiraci, nás to čeká. Jako myslíte dárek? teď jsem to zrovna říkala v jednom rozhovoru. Já jsem jí nedala nic, protože jsem věděla, že dostane tak strašný množství dárků od všech okolo, že prostě jsem jí upekla dort, vyzdobila jsem zahradu, udělala jsem prostě všecko okolo a... A na dárek jsem se vyprdla. A myslím si, že jí to je úplně jedno, protože fakt dostala takových věcí, že prostě vůbec neto. Takže opakuju, co vařím. Peču. Smažím. To bylo strašně vtipný. Prosím vás, dělám tvarohový dort koláč, tvarohový koláč s drobenkou. Je to, že si uděláte drobenku, kterou dáte na spod a pak i na vrch a v mezipatře, mezi tou drobenkou je vrstva tvarohu. Pardon, já jsem si zrovna přečetla, jak mi píše kamarád, líbí se mi, jak seš přírodní. Zdravím Marka Blahutu, mého dobrého kamaráda. Ano, ty lidi říkali Marku přirozená Marku, to je rozdíl. No vy jste matka nic, to bych nepřežila. No, já jsem to přežila a dítě taky a myslím si, že dítěti to je super jedno, protože dostala krásný houpátko, jednorožce od babičky svojí, potom dostala... odrážedlo, dostala botičky první, dostala prostě toho fakt hromadu a my to tady nemáme kam dávat, takže... A manžel koupil jako za nás za oba takovej klavírek hrací, takže si myslím, že je to trochu jedno. Nemyslím si, že by se mě Bibina za pár let ptala. A mami, co jsi mi dala k prvním narozeninám? A k druhým, a k třetím, a čtvrtým, a pátým. Fotku na příběh s tím dortem. Můžu dát fotku s dortem. Je to fakt easy peasy. Jdeme teďka, jo, akorát já mám ten recept v telefonu, večkejte, tak já jsem si pojďal, já si to mám přepsaný ve svý knížečce. Jinak to budu muset nějak... I've been dreaming by the west coast. Find some places that I don't know. Mám teďka novou oblíbenou písničku od One Republic a furt to jedu. Přesně, já kupuju jeden, dva dárky a zbytek dostává od celé rodiny. Stačí, naprosto chápu. Děkuju, jako neznamená to snad, že jsem krkavčí matka, ne? Cheesecake brownies, omáčka k bunča. Tvarový koláč se s ním ovocem. Mám to tady. Tak. Takže já vám to ještě zopakuju, nejdřív si děláme drobenku, která přijde na vrch a do spod, to je hrnek polohrubé mouky, půl hrnku moučkového cukru, 100 gramů másla, půlku prášku do pečiva. OK. A potom, to už já mám hotový. A teďka, jo, to si dáte, to jsem už říkala, půlku nahoru, půlku dolů, nebo víc. Víc by se mělo dávat dolů. Ale tak nějak, já to dělám spíš tak jako na půl víceméně. Tak. A teďka ta náplň, jo. I've been dreaming by the west coast. Find some faces that I don't know. Kiss the sky and disappear. Páťo, už jsi někdy zkoušela makronky? Ne, protože si myslím, že makronky jsou tak složitý. Na to nemám čas. A nervy. Hele, taky jsem prvním nic nekoupila, teď bude mít druhé narozeniny a pořád nic nemám. No, hele, ono nás bude víc, že jo.
Roční párty minulý týden, moment, to mě zajímá, sešla se celá family, dárku bylo tolik, že mi ten náš zapomněli přinést a dostala až teď v týdnu. Takže kdo je tady krkavčí matka? Správně. Od čeho taká dobrá nálada? Hej, od všeho. Ní, slunko světí, vtáci zpívají. Zkus, to mohla by být sranda. Makronky, jo, takhle, že bych to vysílala živě, no tak pro vás by to byla sranda určitě. A já bych se tady rozčilovala. Tak, teďka jdu dělat ten vnitřek, což je... ukaž prosím Bibi, prosím vás, není tady. Paní Bibi šla na procházku. S tatínkem, jakoby ne sama. Pro jistotu to upřesníme. Tak. Ježíš, tady je bordel, tady je takovej bordel všude, že mě asi klepne. Asi mě z toho brzo klepne. Tak, teďka smícháme suroviny. Suroviny na ten vnitřek. Which is... měkký tvaroh. Tučný, prosím vás, tučnej, žádný odtučnění věci, nejhorší. Pěkně. Tady mám tučnej tvaroh. 500 gramů tučného tvarohu. Budete opět v porotě superstar? Jste super, ježiš. Jsem schválně přečetla jenom ten milej komentář. ne, teďka tam snad nebyl zrovna žádný hit. Víte co, vůbec nevím. Vůbec nevím, jestli bude další superstar a pokud bude, vůbec nevím, jestli budu mít... tu radost a tu možnost být znova. Byla bych ráda, samozřejmě, ale zároveň, kdybych už nebyla, tak bych to jako chápala. Tak už jenom to, že jsme byli dvakrát po sobě stejná porota, to se vlastně nikdy nestalo, takže to já jsem happy. Podle mě ten tvaroh někde mám. Už jste, Páťo, byla na Top Gunu? Nebyla. Nebyla, dostali jsme pozvánku, ale já jsem, myslím, točila až nějak do večera do 7, takže jsem to nestihla. Koukej a neruš, jinak upečeš hovno. To je asi reakce na někoho. Tak, líbí se mi, jak máte takový hezký provozní binec kolem sebe, tak jako provozní binec je velice milé slovo. Já bych tomu řekla bordel jako v tanku, jakoby. Jo, tady jsem ještě byla na nákupu, takže pozor, tady jsem sem pochlubit. Tady mi roste poupátko. Tady mám teďka vod na tu, na to se hrozně těším, to už jsem sežrala několik věcí z toho. A nejsem schopná to uklidit, mám to tady už asi týden. No, takže. Dobrý, takže zpátky k pečení, ty vole. Já tam jsem úplně, protože ve 4 máme tu oslavu a já chci, aby se to trošku odleželo, aspoň maličko. Takže, vyhodíme plasty. Třídíme odpad. Díme, jestli mě vylezou ty prsa, přátelé, to bude. Kolik vážíš, jsi hrozně krásná, ta postava. Děkuju. No, já nevím, asi nebudu říkat, kolik vážím. Váha přece není důležitá, důležité je, co je uvnitř, když to není moc sádla. Tak, měkký tvaroh, kelímek zakysaný smetany. Taky máme 15%, žádný odtučněný, se mi líbilo, tam někdo psal, žádný odtučněný sračky. Byla bys out, kdyby si měla nechutně naklizeno. Jo. To nevím, jestli je in nebo out. Já bych tady ráda měla nechutně naklizeno, ale bohužel, it's not possible. I've been dreaming by the west coast. Ako keby nikto neviděl prsa. To je pravda, ale asi jen nemusím ukazovat. Já jsem je vlastně ještě neukázala nikdy jako v žádném filmu nebo něco. Takže... Jak tam není cukr, není to tak dobrý. Tak. Já ti žeru, si mi zepšala náladu, od rána jsem jí měla úplně na hovno. Tak to mě strašně těší. Who is singing this song? You are keep singing.
It's One Republic and the song is called West Coast. Ahoj Páťo, taky se ti zhoršila teď přes léto strašně pleť. Není to přes léto. Mám periodu. Nevím, proč to říkám do živého vysílání, ale je to kvůli tady tomu obdobíčku nás žen. Tak. Zakysanka, 200 ml mlíka. Moment, hned jsem zpátky. Já jsem nekoupila mlíko. Ty vole, tak já jsem šla do krámu s Bibinou, aby všecko koupila. A zdravím do pořadu, vaříme s dobrou náladou. Tak to je super. To bych mohla mít nějaký takový pořad. Počkej, tady nemám mililitry, tady mám kaps. To nechci já chci mililitry. Prosím, můžete mi někdo vysvětlit, proč se tyhle ty věci dělají, ty vole, průhledný? Že když tam něco leješ, tak to prostě nevidíš? Proč to není ty písmenka černě třeba? Nebo bíle? Prostě ty vole, ne průhledně. Zajdi k sousedům pro mléko. To bych mohla opatroníš, tam je babička s dědou, ty mají mlíko vždycky. Tak, mililitry. 200. No, ty vole, zase tady se musím dívat úplně ze spod, abych to viděla. Kde berete tu energii? Hele, těžko říct. Dneska třeba zrovna jsme měli docela příšernou noc, protože Bibině rostou stoličky. Nebo jedna, nebo já nevím, prostě jí rostou zuby. Takže jsme byli jako z hůru poměrně dost. Dítě mi spí a místo toho, abych dělala něco užitečného, tak sedím a čumím na vás a směju se. Tak to mě velice těší, že jsem vaše prokrastinace. Páťo, vy jste holky pustila na svobodu. Jsou venku. Now you are free. Chtěla jsem mít sídla 20 po, ale nějak se nemůžu odtrhnout. Ježišmarja, tak to mě opravdu těší, dámy, že jste tady se mnou, když máte něco dělat. 200 ml mlíka, půl hrnku moučkového cukru, já to pak ještě přečtu v kuse ten recept, jo. Samozřejmě chápu, že tady z toho se nedají dělat to poznámky úplně. Tak, půl hrnku. Ježíš, tuhle jsem viděla, já to asi nebudu říkat. No jedna prostě influencerka, taková hodně mladá, rozebírala, že jako prostě proč se to udává v těch cups, ty recepty, jo, jako prostě dítě, jako co je jako cup, prostě jako je to malý cup nebo velký cup. Pardon, to bylo strašně vtipný. Vanilkový cukr, puding. Taky čumím místo úklidu během spánku malé a vůbec nelituju. Přátelé, vy mě tak těšíte. Jdu pro puding. Hned jsem zpátky. A pro, ještě počkej, vanilkový cukr jsem říkala, ne? Vanilkový cukr a puding. Toč. Já si to poctivě natáčím, ten recept. Ježišmarja, vy tady v těch mých kecech někdo ještě dokážete si zapisovat. Já pak udělám rekapitulaci, slibuju, protože chápu, že tohle se jako úplně nedá. Puding, já bych si dala puding, ježišmarja. My jsme s manželem pudinkový hodně a teď jsme zjistili po 4 letech, jakože máme úplně rozdílný názor na puding, co v něm jako má být, jo. Že můj muž si ho dělá samotnej. A já si do toho dávám piškoty a mandarinky. Ty nakládaný, jak se tomu říká? Nakládaný? Naložený? Nevím. To je jedno, no víte, co myslím. A přidal se Roman Štabrňák, teď jsem zrovna četla od někoho z vás něco s Vivíkem. Tak zdravíme Romana Štabrňáka, který se přišel na nás podívat. Jako taky bych si radši, tyjo, dala haxny nahoru, zatímco malá je venku s mužem.
A místo toho, ale zase táta bude mít radost. V kompotu! Kompotovaný mandarinky! Tak. Já si to u toho krmím 3,5 roku a jsme měsíční zvěř. Ježíš, to mě těší, že... Ježíš, já teď strašně stříkám toto. To mě těší, že takhle rádi to sledujete. A že vás to baví. Opravdu. A já jsem si totiž říkala, že jsem fakt strašně dlouho nedávala žádnej... Že jsem nedávala žádnej živák z pečení. Takhle, já to nedělám z praktických důvodů. A to proto, že pak peču tu věc asi po 2 hodiny díl, když u toho takhle vykládám. Kolik má malá? Rok? Rok má malá moje. Prděla. Tak. Mňam. Mňam, tohle je strašně dobrý. Ten tvaroh s těma věcičkama všema vevnitř. Dala jsem tam všecko. Tvaroh, zakysanka, mlíko, moučkovej cukr, vanilkovej cukr, vanilkovej puding a tejkon směs lesního ovoce, což je... Já jsem koupala vmražený, protože... Pardon, teď jsem si přečetla od nějakého týpka, já koukám uhonění, to je skvělý. Gratuluju a přeju šťastný konec. Tak, asi si to odleju, aby mě tam ne ta voda, ne to. Z toho, pozor na kozí. Tak. Aby se to nerozmáčelo moc, no. To by nebylo dobré. Tak, aby nic nepřišlo na zmar. To len idiot napíše takuto primitivnú vec. Hej, naozaj súhlasím. Alebo púberťák. Niečo také proste. Prso chce ven. Román, štabrňák, doufám, že nám přineseš ochutnat. Romane, já bych přinesla ráda, ale vzhledem k tomu, že to je pro tátu, k narozeninám, tak by asi bylo blbý, kdybych mu řekla, ať to celý nesežere, že musím vzít na ordinaci. Tak, promícháno, můžeme to nakýrat. Tady opatrně na tu drobenku, aby se to nerozjelo. Ty, já dneska myslím, že mám dobrou konzistenci. Protože už se mi párkrát stalo, že jsem to měla trošku tekutější, ten vnitřek. A ono se to pak samozřejmě trošku blbějc udělá, no. A je dobrý, když je to takový jako... Takový pudinkový. Možná jsem tam zapomněla dát pudink. Tak. Mňam, já už se na to teďka strašně těším. Ještě, že tu není nikdo, kdo by chtěl volit za tutu, kromě mě. Uložíte živák? Já nevím, jestli bych tohle měla ukládat, tyjo, teda upřímně. Tak a teď to posypeme zbylou drobenkou, kterou se budeme snažit nesypat okolo, aby ani kapka nepřišla na zdar. Tak. Ještě tam trošku máme, to je dobré. Toť. Ještě furt. Já teďka nemůžu koukat na ty vaše dotazy, protože to musím do ten točkovat. Chápete, ne? Super. No tak to mi... Dneska jsem si to nechala tak akorát. Tak.
Good. Teď se musím ještě podívat na jak dlouho to do té trouby přijde, že to si nepamatuju. No, samozřejmě jsem tu drobenku nasypala okolo. Tak, smíchejte suroviny na náplň, bla, bla, bla. Pečte 45 minut do světle zlaté barvy. Tak, moment. Ježišmarja, já tam nechala plech, já jsem pitomá, ty vole, který byl teďka úplně horkej. Do prdele. Moment, musím se zbavit toho plechu. Dobrý. Oh, musím se chvilku sednout. Koukejte. No teď tady není takový bordel, já jsem to vlastně trochu poklidila, ale... Hate it. Na kolik stupňů? Na 180. Jak je velká forma? Tak jo, to teďka se přiznám, že nevím. Je to taková ta větší. Není to ta pidi dortová, ale taková ta větší. Nevyteče to ze stran po upečení? Nope. Nebo ještě se mi to teda nestalo. Tak. Tak, co se ještě tady podívám, co jste psali? Já znám jednu paní, co vypadá úplně jako vy. Tak jo. Děkuju za info. Pozdrav z Doudleb nad Orlicí. Zdravíme Doudleby nad Orlicí. Ráda vás sleduji v ordinaci. Děkuju. Vymažete plech, dávám pečící papír. A na tohle, občas pečící papír vymazávám i máslem, ale zrovna u tohohle to nedělám. To vypadá moc dobře, kde najdu recept, prosím. Je to recept z Apetitu. A jmenuje se to tvarohový koláč s drobenkou. A co udělat piškotový dort, Páďo? To jsem chtěla udělat, ten se už zakysanou smetanou, co jsem dělala bibině k narozeninám, ale to je lepší den dopředu a to jsem bohužel nestihla a oslava je dnes. OK. Tak, hele, udělám ještě teďka rychlou rekapitulaci teda toho, co tam je, jo. Takže, tušky, papíry, prosím vás, nebo si zapněte nahrávání toho. Víte co? Monitoru, nebo jak se to říká. Bože, já jsem úplně vymatlaná občas. A diktuju. Takže, potřebujete na drobenku, potřebujete. Hrnek polohrubé mouky, půl hrnku moučkového cukru, možná to řeknu blbě, hrnek polohrubé mouky, půl mouky toho moučkového, půl kypřícího prášku, já si to radši vám do ruky, nebojte, aby jsem vám to neřekla blbě. Půl hrnku moučkového cukru, 100 gramů másla a půl hrnku, půl prášku do pečiva. Takže ještě jednou. Hrnek polohrubé mouky, půl hrnku moučkového cukru, 100 gramů másla a půl toho pytlíku prášku do pečiva. Tak, z toho si uděláte drobenku, nejlepší prstičkama, já to teda dělám růčo fůčo, protože to je nejlepší. A rozdělíte si to na půlku, spíš třetiny, dvě třetiny se dávají dolů na dno formy. A na to potom přijde náplň. A to je 500 gramů tvarohu, kelímek zakysanky, 200 ml mlíka, půl hrnku moučkového cukru, vanilkový cukr, vanilkový puding a 150 gramů směsi lesního ovoce, který může být aj mražené. Smícháte všechno dohromady, prdnete to na tu drobenku spodní, a zasypete to zbytkem té drobenky. Dáte péct na 180 stupňů na 45 minut do zlaté barvy a pak vytahujete. Amen. Toť vše, já vám pak vyfotím výsledek a vyfotím aj, jak vyzerá vnitřek. Nevím, proč mluvím furt slovensky. Nevadí.
pomalu. Ježíš, pardon. Víte co? Já vám ten recept vyfotím a dám vám to do storíček. Tak. Nestíhám psát, mám tu ročního syna. Nebudete to někde psát? Jo, já vám to fakt, já to vyfotím. A dám vám to do storíčka. Jú? Abyste to věděli. Je to fakt strašně dobrý. Někdy se může stát, mně už se to stalo, že prostě to bylo tekutější. Asi záleží na tom, jestli... Záleží na spoustě faktorech. Asi jestli prostě je tam hodně vody. Jestli to mražený ovoce je dobrý slejt trošku, abyste tam neměli zbytečně tu vodu. Náplň ještě jednou. Ok. Náplň ještě raz. Pardon, já jsem se začetla. Nezapomeňte si nastavit minutku, dala jste to tam ve 13 hodin. Děkuju, já jsem si zapamatovala, že na tý, ono ta trouba mi ukazuje, jak dlouho je puštěná. A já jsem to tam dávala, když byla puštěná půl hodiny. Takže, ale děkuju, 13 hodin je dobrý vědět. Tak jo, přátelé, jdu, protože musím využít toho času, co je ještě dítě pryč, abych to tady trošku pofackovala. Mám vypraný prádlo v pračce do prčic už asi hodinu. Takže to musím pověsit a tak, a tak, a tak. Myslím, že by to bylo dobré i bez ovoce. Jakoby hej, asi proč ne? Proč mluvíš po slovensky? Nepochytila si to od Habery? Pala som neviděla dlho, tak od toho asi nie. Ale prostě, nevím. Teď někdo napsal prsy s někým i, tak nevím, jestli to je narážka na moje prsy. A nebo je, že venku prší. No to je jedno. Hele, jdu, musím uklidit a musím toho využít, jestli to dítě spí. Mějte se krásně a vyfotím vám ten recept do stories. Jú? Mějte se krásně. Krásný, co je dneska za den? Čtvrtek. Takže víkend za dveřma. Mějte se fanfárově. Teď zase nevím, jak se to vypíná. Nevadí. Ahoj.